Pojďte, jeden má tyč, ostatní mají hráče. Pakrát ten náběh, kluci. Martio, 14, jsi daleko od ní. Kubo, z druhé strany, musíš být blíž brance. Jo! Zabojuj! Tak pojďte, střídáme, Vojkovice, pojďte dolů, pojďte! Soupeř má roh, jo, tak bráníme hned. Napijte se, kluci, napijte se. Baka na náběh. Jo, tam. Tak pojďte, Vojkovice, pojďte dolů. Útok. Pojďte, napijte se. Běž, furt. Do ruky můžeš. Do ruky. Tak a hned. Porvi se o to, ale. Jo. Popadni to, hoď ho. Tak, Vítku, pojď. Peťo, Peťo, pojď dolů, Peťo, pojď. Běž Vítku útok. Kdo kope? Dán mi kuka. Tak Dán kope, Dán kopej to. Jde v branku. Počkáš, když mě rozhočí. Jde v branku. Nevadí. Dane, hraješ útok. Víš to předu víc. Nebuď takhle zádu. To je vedr, že bych tady úplně zjistil. Dane, ty pojď blíž jako obránce. Pojď to na zem. Pojď si blíž kusy pro ten balón. Do ruky můžeš, do ruky můžeš. Tak. A rukou pěkně hraj. To nenakupává. Za chvilku půjde. Pojďte, jeden má tyč. Pojďte, bráníme roh, pojď taky Vítku pomoct. Ostatní mají hráče. Danej, danej. Tak, pojď tam u něj. Tak. Filipe, tam je volný ještě. Tak, výborně. Hej, hej, hej. Dělám, hej. Přijde.
Pojď je tomu prskovi, já to nejde. 6. To je výborný. Pojďte kluci, bráníme roh ještě. Zavaž mi tomu tam bocu. Počkej chvíli, jo. Tak konec stejně. Běž, Jane. Dobrý, pojďte se napít. Dobře, Vítku, dobře. Každý má hráče. To bylo lehačko. Kubo, Šíma, z druhé strany. Za něj běž a směrem od branky. Hraj! Václavé, hraj! Jo! Pojď dolů teda, pojď dolů. Co je? Bude to? Tak nebudeš hraj, běž tam. Kájo, bacha na ten náběh, jo? Bacha, Kájo! Teď o tom mluvíš. Tak to jenom odstopneš a nic z toho není. Běž proti, Dané, běž proti klidně, běž, zaber mu to. Pěkně, Jindro, pěkně, kopni hned. Počkej,
A rozehraj. Pojď, kluci, pojď si pro ten balón.